Stavení s číslem popisným 116 v Lužicích, muzeum známé pod názvem Starý kvartír, jehož historie sahá až do roku 1827, bylo velmi tematickým místem srazu účastníků Lampionového průvodu dne 11. listopadu. V tento den si připomínáme Den válečných veteránů. Lužický průvod na počest uctění této památky v čele s vodními skauty, skauty a sokoly se vydal na cestu k základní škole. My máme ten Lampionový průvod po druhé, měli jsme ho minulý rok poprvé, to samozřejmě 11.11. je to připomínka Dne veteránů a ukončení první světové války. U nás letos ještě v Lužicích je to doplněno tím, že my jsme si na jaře připomínali úmrtí dvou našich rodáků, pana Jaroslava Dobrovolského a pana Antonína Kose v koncentračním táboře v Mauthausenu, takže má to ještě i tuhletu naši rovinu. My jsme předevčírem 9. listopadu z žáky školy, z deváťáky a osmáky a ze sokoly Mauthausen navštívili, položili jsme tam pamětní věnec u pomníku československých obětí i u té pamětní desky, která tam byla před 6 lety instalovaná. Takže spojujeme tady tohle všechno dohromady. Ty děti se na to snadí těšili, chystali, takže ten průběh bude takový, že vyjdeme od Starého kvartíru k pomníku, ke škole. Tam bude nějaký krátká řeč a děti tam budou mít nachystané ty vlčí máky, svíčky, takže bude to takový jako důstojný pětní průběh. Budou tady vodní skauti, budou tady normální skauti, jsou tady už sokolové v krojích, takže bude to mít takový jako i nádech, takový, myslím, že příjemný, pěkný a potřebný hlavně. Kdo celou akci pořádá? Děláme to my jako obec, za součinnosti tady těchto samozřejmě spolků, které jsme oslovili, a chceme v té tradici pokračovat, jsme rádi, že se to snad ujalo, a pro naši generaci byly ty Lampionové průvody takový zprofanovaný, takže teď tomu dáváme, je to samozřejmě na bázi dobrovolnosti, a dáváme tomu takový neoficiální ráz, ale chceme, aby to bylo pěkné, důstojné. Spolky se opravdu velmi hezky připravily na tuto významnou událost a průvod se tak stal i přehlídkou krojů skautských i sokolských. My chodíváme i na jiné akce, třeba k Masarykovi, k pomníku do Hodonína. No a tady, když jsou akce, tak u pomníku se vždycky scházíme a buď tady ukazujeme ten náš prapor, no a postojíme tady jako čestnou stráž. Co vlastně ten prapor znamená? Můžete ho trošku popsat? Je to ukázka vlastně výšivek, slováckých výšivek. Toto je kopie, máme originál, ten je schovaný, protože hodně trpěl už. A tak toto dělala jedna paní ve Vracově, vyšívala. Na vlajce je vlastně uveden letopočet 1930, co to znamená? No, to bylo založení Sokola v Lužicích. Kroje, které máme tady na sobě oblečené, tak ty jsou už novější. Je podle střihu a podle módy jako dělané. A ty původní, co byly, tak ty jsou uložené buď v muzeu, anebo teda já mám třeba jeden starý kroj doma. Celý průvod se zhromáždil za světel svícnu a lampionu u pomníku padlých u základní školy. Důstojnou řečí pana starosty a položením kytice pana místostarosty si občané připomněli i dvě oběti holokaustu pocházející z Lužic. Jedním z nich byl i Jaroslav Dobrovodský, po němž nese název i místní základní škola. Symbolem Dne veteránu se stal květ vlčího máku. To má svůj původ v básni Na flanderských polích, kterou napsal jeden kanadský chirurg, jenž sloužil na západní frontě. Na uctění památky padlých veteránů děti zasadili kytice vlčích máků u pomníku a zapálili svíce. Bohužel, i dnešní doba přináší další padlé a i z této dnešní doby vzejdou noví váleční veteráni. Nezbývá, než si přát, aby láska a pozitivní myšlení zvítězily nad mocí a nenávistí.